Si, si, mi tak se bude stát čím, hej? Můžete chodit, pojďte s náma rovnou. Námětem dnešního cvičení je událost takzvaný aktivní střelec. Je to typová činnost číslo 14 složek integrovaného záchranného systému. Modelová situace v podstatě je složená ze dvou částí, kdy tím hlavním námětem je útok ozbrojeného útočníka nebo dvou ozbrojených útočníků proti fanouškům fotbalového zápasu zde v Plzni. Za mě jako za vedoucího cvičení všechno probíhá standardně, dojem